Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbozí, to vás u dalšího videa z hry Herzofenom 4 z modu Enzík za Sovětský svaz. No a v minulé epizodě jsme teda tak nějak zastavili Němce. Když se na to podíváme, tak jediné místo, kde se jim ještě nějak daří, tak je u Moskvy. V podstatě se teď snaží dostat k Moskvě. Což už bychom je měli brzo zastavit, protože už jim to chcípá ten jejich postup pomalu. A ještě je problém ve Finsku, tady máme obklíčený 4 jednotky, které už nezachráním. A jinak by to mělo být už všechno jinak v pohodě. Cíl pro tuto epizodu je dorovnat deficity. Máme deficit dělostřelectva, zbraní a support equipmentu. Tanky bohužel dorovnat nezvládneme, protože 165 dní je strašně dlouho a ještě furt nám budou docházet, s tím se taky musí počítat, ale tady to máme jenom na 42 dní, tady to máme pouze na 58 dní a tady to máme na 38 dní. Takže si myslím, že bychom to mohli spustit. Dáme tu nejvyšší rychlost. Tady tak. A ty oni tady útočili, ale hodně velkou agresí. To se mě... No, počkat. Oni zautočili. Kurňa, zrada. Co jsem nečekal? Počkat. Já si myslím, že jsme na tom dobře. Dobře. Trošku zariskujeme, ale myslím si, že to bude potřeba v tuhle tu chvíli, protože to se mi vůbec nelíbí, tady toto jako. Potřebuji nějakou chytrou obranu. Ty oni zaútočili i tady. To není dobré. No, nás drtijí úplně. Já jsem si říkal, jak jsem to všechno tady pokryl krásně už. A hovno. Takže tady Tagans by to mohli bránit ideálně. Tady tak. A tady prostě potřebuji nějak ubránit. Úplně nevím jak. Stalingrad. No jo, tam se taky asi dostanou. Tak prozatím to dáme aspoň tady tak prostě, nebo spíše jinak. Tady takhle. Budu doufat, že tam ty naše jednotky stihnou dojít. Hlavně teď co nejrychleji. Jak to tady vypadá? No, mohli se tam dostat poměrně rychle, když pojedou po kolejích. Ale tohle jsem úplně nečekal, jako takovou agresi. Já to asi ještě, no, nemusím to asi ještě zpomalovat více. O, nějaký špatný ten se mi zrušil. Tohle bych se taky potřeboval zbavit. 1942, to je za dlouho. Jak se potřeboval zbavit tak obecně všech tady těch nevýhod? 41, to je za chvilku, to by bylo hodně fajn jako. To by bylo extrémně fajn, kdyby se mi povedlo se zbavit tady toho. Já musím ještě hlídat. Třeba tady je teď významný problém, já ustoupím sem. Ustoupíme tady, tady to nějak tak Kyjev padne bohužel, co ale mám dělat s tím hod. Oni zaútočili v zimě, jo, tak to jsem třeba nečekal, že se tak nějak... Dobře, ale tady vidím razantní problém. Tady vidím opravdu velký problém, který by nás mohl stát pár divizí. Takže ustupujeme. Černá hora kapitulovala, další revoluce. A konečně Britové něco začali dělat, výborně. To je perfektní. Možná Němci si tam odvelí nějaký ty divize. Tady udělám jednu důležitou věc. Ve to německý AIčko jsem si všiml, že není vůbec blbý. Potřebujeme prostě teď utéct. The fail of Kyjev, jasně, bohužel, jsme přišli o Kyjev. Hlavně, aby jsme zvládli ubránit tu Moskvu. Oni vlastně, že by to šlo podle historie, to AIčku. Ono to do značné míry vypadá, že to je fakt podle historie, protože oni se dostali ti Němci nějak právě tady tak, jak jsou teď, k tomu Smolensku, možná trošku dál, a potom si chtěli pohlídat svoje křídla, tak zaútočili do boku. A jak můžeme vidět, tak útočí jou do boku. Zajímavé. Opravdu velice zajímavé. Já doufám, že se mi tady ten krok vyplatí, co jsem udělal. Že jsem opustil Tallinn v podstatě. Tady by to chtělo nové zbraně třeba. Chtělo by to tohle, no ale s takovou jako ten deficit moc nevylepšíme. Oni furt útočí ještě tady, to je taky poměrně nebezpečná věc. Ono to ještě bude těžký tady tohle vyhrát. Ale tady jsme se ubránili nějakým zázrakem. Kdybych se dokázal probít tady tudy. Ale to asi nebude mít úplně šanci. Tady
tady ustoupíme, nesmíme u nás obklíčovat. Nesmíme dělat tu samou chybu, kterou udělal Sovětský svaz i ve skutečnosti. A to, že si nechávalo obklíčovat divize v tom chaosu. Jako na to bude těžký zastavit, ale musíme. Teď by to chtělo posílit. Paráda. Přenecháme jim kompletně asi Tallinn. Necháme jim celé Pobaltí, už jsem se rozhodl. Takže rychle pryč. Oni se tady stejně neplánují nějak posouvat asi dál, nebo co, nechápu to, ale pro nás to bude důležité, že můžeme převlet jednotky jinam. Co tady? Tady nás taky zatlačujou. Kurník, to je situace toto. Proč jsem jim zvedal ty jednotky na začátku té série, těm něm do prdele, co jsem přesně nechtěl. Tady se nestihlo ustoupit už bohužel. Musím to hlídat trošku lépe, teď to vypadá, toto mě trošku děsí. Toto mě, ne, že mě to trošku děsí, toto mě děsí hodně. Ale nevypadá, že by tady plánovali nějaký větší útok, který by nám to nějak měl moc pokazit. Už by to chtělo tady ty jednotky, já jsem měl tam přesunout hned na začátku, to tak vidím. A hlavně bych se potřeboval zbavit už tady těch z těch problémů. Za jak dlouho to bude? Ještě chvilku to potrvá. Vůbec nevím, co je, ale tady už začínají prohrávat. Já bych potřeboval, aby tady začal terorismus zase sovětský. Sakra, oni nám rozstříleli armádu, no prdele. Tady můžou, tady takhle krásně postoupí do Sevastopolu, to není dobrý. Tady to držíme poměrně hezky. Tady z nějakého důvodu útočíme, pro mě opět záhada. Musíme držet hlavně teď pozice. Musíme znova stabilizovat frontu. Jak moc jsme ztratili? No. Docela dost, jenom jediná věc, ze kterou jsme zlepšili, tak je support equipment, jinak je to všude stejný. Já hlavně doufám, že potom mi zastaví, tady máme jako 48 divizí nebo kolik. Není to úplně, tak 40 divizí tam máme, takže to by je mohlo zastavit Sověty. Teda Sověty, my jsme Sověti. Němce by to mělo zastavit. To mě děsí zásadně, ale tady ten jejich postup neustále. Tady už můžeme zůstat, to není tak strašný. To bude ale hodně těžký ještě. Tady jak vidím, tak tady to je v pohodě. No v pohodě, oni mají přesilu a mají lepší divize. Tady tohle je zásadní problém, že oni mají přesilu a lepší divize. Mimochodem, kde se nám to staví? Tak to musí za chvilku jako. Tady už jsou za chvilku. To není dobré. Musíme zastavit. Musíme je zastavit, ale jak a kde? A hlavně tady je díra k hovado. Tady je hlavně teda, tady bych je chtěl zastavit urychleně jako. A já bych to asi stabilizoval za pomocí bunkru, to jak vidím. Tady mám jenom jednu divizi, jak to? To nedopadne dobře. Já asi převelím ty tanky. Převelím ty tanky, ještě nevím kam, asi sem. A pokusím se udělat, no, protiútok. No nevím, jestli úplně přímo protiútok, ale pokusím se je prostě zastavit. Výborně, oni jsou tady, no tak teď už to ale změníme. Teď už to můžu změnit, si myslím. A uděláme dost důležitou věc teda. Náš cíl je zastavit tady na Ukrajině, protože na té Ukrajině to bude do budoucna velice zlé, jak vidím. A to se mě vůbec nelíbí. Toto je velice špatné. Takže náš cíl teda je zastavit tady tak. Toto bude zásadní cíl, který musíme zvládnout. Ty, oni už dobijou Sevastopol. No prdele. Nám se tady zhroutila armáda úplně. Tady se úplně zhroutila tady ta část. Naštěstí tady už máme tyhle sty, ty by tam za chvilku měli přijít, doufám. Jestli nepřijdou, tak bude zlé, počkat, ještě uděláme jednu důležitou věc. Uděláme to takto. A tady utečeme, kdo uteče, vyhraje přece. Já doufám, že je tady zastavíme nějak, protože to je špatný. A ty, a tady bych se mohl pokusit o útok. Teď mám těch 8 tankových divizí, které jsou tady v tuhle chvíli absolutně nutná věc, jak vidím. Jinak, tady jsou i Maďaři v tom Finsku. Ježíš Maria. Jaký jsou ztráty obou stran? My máme 700 tisíc, Němci mají 600 tisíc, ale dohromady mají víc jak my, ale oni tak ještě bojujou, no. Kolik jsme třeba vzali Němcům my? Hodně. Opravdu hodně. Jenže tohle to bude ještě problém, toto je zásadní problém.
Já myslím, že operace Fallblau má být až potom. To už tak jako vypadá, že rozjeli Stalingrad jako. Moskvu, tady jsou ještě daleko a docela jsme je i zastavili u té Moskvy. Ale jinak jsou jako, jinak jedou kupředu krásně. Musíme je zastavit. Musíme je zastavit, to teď bude můj cíl. Za každou cenu zastavit nepřítele. Takže kašlem tady na továrny, musíme je zastavit co nejdřív. Jsem čekal, že to nějak ubráním, ale hovno. Takže takhle připravíme nějaký obrany tady v těchto místech, kde vidím jako, že by mohla být nějaká šance, že se tam opravdu postaví. A vydrží to tam nějakou dobu. To se celá staví jako 100 let. Nemáme nějakou výhodu tady právě tady na to stavění, nemáme, že? Já se díval. Nemáme. Tady tyhle ty nemůžu používat, bohužel. Co tady tohle to? Dáme asi tohle to. Tady tak, ať musíme to prostě nějak vylepšit. Jak to vypadá vůbec? Aha. Tady je musíme zastavit. Tady máme nějaký aeroplány. Ale o ten Sevastopol brzo přijdeme. No prdele. To je špatné. No. I když tady odsaď jako bych to neměl odvelet, tak musím, protože jinak o to přijdeme o všechno. Musíme na Krym vyrazit. A dobít si ho zpátky, pokud mi to vyjde. Což nejspíš nevyjde. Ty vogo, tady toto se mi zhroutilo, ale hodně dobře. To se jim musí nechat, že tady mě jako dali. Dost blbou ránu. Tam fakt jako potřebuji vyslat tanky, nutně. Tady nevím, jak dlouho to udržíme, to je další věc, jako taková problematická. Tady se to jako pokouším nějak stabilizovat. Jako poměrně marně. Ale tady, Tariáni mají problém s výbavou, to mě dělá radost. I když teď už to nevypadá tak strašně, jak to vypadalo předtím. Chtěl by to sice ještě víc posil, který jdou, naštěstí. A nechápu, proč jdou sem, to je pro mě absolutní záhada. Základní máte na plán... Já se z toho poseru. Máte být takhle z dementi. Já se divím, jak to, že mi tam chybí divize, jak to, že už se mi dávno nezastavil, protože ti dementi se začali tady rozlejzat do všech míst. Tady je to taky sice problematické, ale to neznamená, že tam musíme vyslat naše divize. Ale tady... Věřím v protiútok. Tak, co dáme dále? Co dát? Dáme třeba tohle. A tady nám, ano. Tady tak. Tady uvidíme, jak nám to vyjde. Vypadá to nadějně. Taky menší protiútok jenom, ale. Ale i to jako je dost. Počkat. Oni tady jsou docela vyčerpaní. Věřím tomu, že šance, že bychom tady mohli něco vymyslet, je poměrně velká. Tady to zvládnem ubránit. Tady to mě děsí čím dál víc. A ještě víc mě děsí tohle. Proč? Co zase budu muset změnit tady toto? Oni normálně postupují tady přes ten kurník šopa. Potřebuji tam dostat co nejrychleji ty tanky. A nebo bych mohl udělat jednu dost důležitou věc. Třeba tohle to. Tak, dobrý. Toto, ano, přesně tady ty horský divize teď potřebuju. Tady tak. A hurá sem, než to tady bude úplně špatný a v prdeli. Protože já věřím, že když oni tady udělají chybu a budou tady mít strašně málo divizí, budou postupovat bez podpory, takže já ten Krym zaberu. A budu se moc dostat tady takhle tady do těch míst a udělat jim na Ukrajině problémy. Nový tank jsme prý vyzkoumali, to je sice hezké, to je opravdu hezké, dáme tady další tank. A... Takhle, a ještě chci vidět dost důležitou věc. S dělostřelectvem je to čím dál lepší, tady to stagnuje. Tady se to zhoršuje, tak to je paráda.
Ale aspoň to dělostřelectvo se nám daří tak nějak jako dávat poměrně hezky. Tady asi nepostoupíme, jak to tak vidím. Ale snaha byla. Tady postoupí oni, což mě trošku vadí. Ale co nadělám? Kdyby tady nebyl, tak se můžu takhle přesunout sem. Jenže on tam je, ten šmejt. 4! Podvod, to se nečekal. Teď. Sakra. A dostali jsme další zlikvidování nevýhody. Takže už nemáme takový problém, jak jsme měli předtím. A tady jdou hlavně nový ty divize, který by nám tady... Ty vejch je tu jak ale nasraných. Já toto potřebuji zadržet, jinak bude pozdě. Už potom. A jak už potom bude pozdě, tak to bude dosti na hovno. Jinak jak to tady vypadá? Tady postupují výborně, tak to jako nevím, co budu dělat. Tady se furt snažím zastavit. Čiž neútočte a hlídejte. Dobré, já si myslím, že už bychom mohli ale pomaličku zastavit. Že to tady už vypadá poměrně nadějně. Přece nemůžou mít tolik divizí. Takhle. Tady máme tank, tak ten tam půjde taky. Potřebuji nutně to tam zastavit. Jako budu doufat, že se mi to nějak povede zastavit. Dobré, dobré, teď už jsem je zastavil, teď jsem si skoro jistý už. Proč tady furt útočíš? Dobře, tak tady už tomu tak nějak věřím, že to bude v pohodě. Oni už mají i tyhle ty divize, tak to je zrada. Tady mě zatlačili zase, že? Ne, nezatlačili. Teď to teď držím. To je dobře, to je dobře. Ještě aby ne, sakra. Oh, konečně. Konečně nějaká pomoc. Dobře. Takže Američani vstupují do války. A nepřítel furt postupuje. A já se znovu ptám, jak je to možné. Já je tady opravdu nutně... Aha, dobře. To bylo rychlý. Ale tady to jako dlouho nevydržím. Proč jsou tady za stun Italiánů? Proč jsem dával těm Němcům ty divize navrch? To by mě tak ještě zajímalo. To byla zásadní chyba. Jak to tady vymyslet? Tady bychom si... Tady si myslím, že nějak zvládneme. U toho Finska to nevypadá ideálně, ale taky to tam zvládneme. No ale co jinak? Spojenci se flákají. Já mám furt spoustu nevýhod, že? Tohle bych se potřeboval nutně zbavit, protože to nám strašně kazí naše divize, tohle. Ale opravdu strašně. A to je za strašně dlouho. No, ne, to není za strašně, to je za chvilku. A toto je dobře. Jasně. Máme ještě nějaký nevýhody potom? Už moc ne, ne, máme jenom tohle teda, a to bude za chvilku už. Teda by mělo být, za měsíc. Dobře, tak se to vypadá tak, že Němci už přestali, no, přestali útočit. Spíš už to není tak strašný a rychlý ten jejich postup. Oni zase zaútočili tady do Řití. Proč zase tady útočíme? To je zajímavý, že to po Baltii nechávají být, to nějako udivuje strašně. Jako já s takovou budu postupovat, ale ustupovat do Aleluja, jako. Kdo tady zase útočí? Zase, tady zase další útočí. Tady zase útočí, jo. To nám nevyjde tady to, co jsem chtěl udělat. To je jedno, já už to nebudu řešit, tady tyhle ty útoky. Zase výborně, jako. Těm Rusům se velí jedna báseň, když furt dělají protiútoky. Co budu dělat? Tady nám nabízí o dvě divize, no tak sice nic, ale... Co mám dělat, no? Tady ty už asi taky pošlu sem.
tady to potřebuji ubránit, už za každou cenu. To jsem trošku posrál. Tady tohle, co tady mi to hodně ulítlo. A hlavně tady strašně moc Taliánů. A tady máme díru úplně v té frontové linii. Jak stoupají ztráty? Milion? To jsme my, aha, skoro milion. Ale Němci mají víc jak my teď, po tady tom útoku. Tak aspoň to mě těší. Němci mají o dost víc jak my. To je výtečné. Jak to tady vypadá s tou stavbou? Tady se to ještě bude stavět, jasně. Nebo tady se to spíš staví, tak? Ano, paráda. Tady jako budeme jak dlouho ještě ustupovat, netuším, ale ještě nějakou dobu to asi bude. Ty vole, toto mě tak sere, jak to, že jsou furt schopni tady tak zroztahovat tu frontu. Seberou mi ropu, do prdele. Já ani nemůžu dělat další divize, jako já bych nejradši udělal další divize, jenže já nemůžu. Já nemám z čeho je dělat. Bych je měl nevyzbrojené a to je na nic, taková divize. Do toho ještě furt útočí tady a furt útočíme i my z nějakého důvodu. Zase i tady, výborně. Toto je katastrofa, tady tohle. Oni ještě tady furt útočí. Konečně. V tom Finsku jsou ti Němci poměrně rozdrcení. Já moc nemám. Němci tak vykašlali, že by Američani se někde vylodili. Hovno. Američani nám moc nepomáhají zatím. Toto je tady je to strašný. Jako jak je tady mám zastavit, by mě zajímalo. Docela. A co nám to dá? To potřebuju. To nevím, co nám dá, takže to dávat nebudu. Co je tady to honsto? Takže by se nám měla zvětšit obrana, jestli to chápu. Ne. Nebudeme si dávat pakty o neútočení s kapitalistama. Cíl je to tady teď udržet. Když to tady zvládneme udržet, tak to bude fajn. Ty jo, ale oni museli odvelet asi divize. Jo, oni museli odvelet divize někam. Ale kam? To je otázka. Ta Čína má ale velký problémy. Jo, počkat! Tady se začalo válčit. Možná jsem, kdo ví. Ale fakt jako nevím, kam jim teď... Možná jenom reorganizuju armádu. Ne, já už vím, kam dali všechny ty divize. Už mi to došlo, dobrý. Dobrý, už mě to došlo. A tady samozřejmě, tady jich mají taky habaději. Ale tady to vypadá na to, že jsme za chvilku zde mohli teda provést protiútok. Nebo za chvilku. Proč za chvilku? Proč ne teď vlastně? Takže zimní protiútok právě teď nastal. Já si myslím, že už šance na ten protiútok je poměrně velká, že se nám povede. Tady tak. Jsou na tom špatně ještě někde? Tady jsou na tom ještě špatně hodně, tady jsou na tom špatně. Tady taky zaútočíme. Tak, zimní protiútok teda začal, jenže... Toto. No prdele, mě tady obklíčili spoustu tanků. Ty musím vysvobodit, jinak bude zle. Ty už bychom to zvládli zastavit. Hlavně teda díky tam tomu, co jsem zapl. 20% k obraně, paráda. Takže tady zahájujeme teď docela velký protiútok. Který by měl Němce zlikvidovat.
Doufám. A jim hlavně dochází hadry a věci, jako po tady tom útoku. To tak jako sleduju. Tak, tady taky zahájíme protiútok, je na čase tady rozdrtit němčoury. Jako nemusí to být nic velkýho, to rozdrcování, ale trošku. Trošku je zatlačit. Oni ještě do toho furt útočí tady, jako, ale... No a samozřejmě, co to je? Už asi vím, co to je. To bychom teď mohli zapnout... Máme furt tam tu nevýhodu, ta už by za chvilku měla zmizet, pokud vím. To nám hodně zvedne, jo, to nám zvedne hodně útok, což bychom přesně potřebovali, ale je, mě spíš teď zajímá jiná věc. Je to honc to, aha. Počkej, aha, jo, takže teď by ještě měla ale probíhat bitva o Moskvu, ne? Nebo teď by měl fakt probíhat ten protiútok ruskej, se nejsem jistý. Nejsem si jistý, kde se teď přesně nacházíme časově. Tady by to chtělo ještě teda lepší útok o něco. O, že jsme se už zbavili tady té blbosti. Ano, zbavili jsme se té blbosti. Takže se nám zvětšili útok. To opravdu oceňuji. My jsme tady zachránili, fakt? To jsem nečekal. Tady musíme změnit taktiku trochu. Ne, tak nemusím, tak dobré. Můžu taktiku nechat tak, jak je. No a tady se situace furt vyvíjí strašně. Jdou nám po ropě, šmejdi jedni. Tady už to ale začíná vypadat poměrně dobře. Hlavně tady u té Moskvy. Tady jsme byli schopni teda zahájit ten protiútok. Což je absolutně zásadní, ale tady nás furt tlačí před sebou. Němci a Finové. Tady máme Slováky. Ještě to bude náročný, ještě to bude hodně náročný. Tvoje hlavně neútočit. No dobře, jak to je otřesné, ale... Odsaď ustoupíme. Tady se to totiž nějak ještě jako zvládne, jo? Tady máme horské divize, sice tady obrovská přesila, ale jsou tam Maďaři a Italové spíše než Němci. Takže to taky není tak strašný, jak by mohlo být. Co ty zbraně? Výborně, už to začíná lepší drazantně. Začíná to být lepší a lepší. Tady jsme taky časem mohli zaútočit. Tady máme ty opevnění, počkat, jenom když se podívám na ty opevnění, vedou dobře. Jo, furt tak nějak vedou dobře. To tady teda necháme a spíše, co bych se zaměřil, tak ještě tohle to. I když to teď taky necháme, protože nevím, jak se ta fronta bude měnit. Tam klidně můžeme ještě ustoupit. Tak a dáme obranu Moskvy. Pro jistotu. Co máme tady? Tady mám furt tohle z toho a jinak je tady něco zajímavého ještě. Jako jo, bylo by to fajn. Ale to úplně asi ne. Totiž vede civilky. Strašně moc. Ale jo, to by se mohlo vyplatit. Počkat, to si musím propočítat. Šest vojenských. Aha, tak ne, to se fakt jenom přesune. Tak to je na nic, to se jenom přesune. Já myslel jako, že dostaneme nějaký továrny, ale to asi ne. To mě hold nedají. Propagandu nemusím dávat, ale mohl bych dát třeba tohle z toho. Jo, počkat, nemělo by to být taktika spálené země? Dáme.
Počká, něco nového? Ne, nic nového. Já se jenom takhle narychlo podívám, co tady všechno je. OK, OK. Všechno držíme. A to je dobře. Tady jsme je brzo mohli vytlačit, což je paráda. Právě teď. Tady zaútočíme taky. To jsme taky mohli získat. Ne, Čínská lidová republika kapitulovala. Kurňa. Seberte jim to tady, sakryš. Oni tady stojí, jo, koukají se na to. Jako čekají, až nám obklíčí ty naše dvě tankové divize. Tady je blbý, že já jsem jim nechal zabrat tady tohle sto. Ale tady teď vidím šanci na útok. Oni nějakého důvodu přesouvají svoje divize, vůbec nevím kam, ale přesouvají je. Možná sem opět. Protože tady se jim furt celkem daří. A tady taky, ne, to, aha, tady útočíme zase pro změnu my. Tady bych věřil, že by se nám mohl povíst útok. Jenom do toho dát trošku víc divizí. Tady se nám to taky povede. Což je super. Co tady? Tady to bude ještě chvilku trvat, než se nám něco povede. Tady jsme to teda stabilizovali, ale tady je to strašné. Tam bych potřeboval nějaký divize převelet. Jenže nemám jaké v tuhle tu chvíli. Nemám žádnou armádu, která by se tam mohla dostat. Tady ale to vypadá, že Němci zmizeli už. A teď už nemají šanci Finové sami o sobě. Oni nemají natolik dobrou výzbroj. Při obraně to jo, to by měli šanci, ale při útoku ani náhodou. Tady bych se jich potřeboval zbavit jako už, ale. Ale to se nám asi nepovede, takže ukončíme útok. Dobře, lepší zbraně opět. Se nám hodí úžasně. Máme rok 1942, takže tady musím zastavit na chvilku. Dělostřelectvo nový. Určitě by se hodilo. Ale vypadá, že už jsme z toho nejhoršího asi fakt venku. Tady se ještě postaví teda tohle sto. A co dál? Toť otázka. Totiž teď vůbec ne... No, nechám to zase ještě chvilku bejt. Hlavně neútočit. Teď nevím, co se mi vůbec vylepšilo, ale to je asi jedno. 345. Toto taky nic. Do budoucna ano, ale v tuhle chvíli ne. Ne. Počkat, už vím co. Toto budeme potřebovat. Ale už to vypadá opravdu nadějně, že jsme je fakt zastavili. Což by jako bylo na čase. Tak, teď ještě zkusíme je vytlačit odsaď, což by se nám opravdu hodně hodilo. A nevím, jako jak to dopadne. Tady věřím, jakože doufám, zvládneme odrazit, kdyby něco. Tady ale je nejsme schopni odrazit. Tady za chvilku nám seberou Baku. Což bude teda zásadní problém, jenže já fakt jako teď nemám divizí jako navíc. Toto se za chvilku zlepší. A oni jako furt jsou ještě schopni semo tamo něco ještě udělat. Ale není to nic hroznýho naštěstí, tady bych je potřeba nutně vytlačit. Kdyby se nám je tady povedlo fakt vytlačit, tak by to bylo opravdu úžasné, jenže... Už to trvá strašně dlouho. Tady pošleme další posily. A tady bych je taky potřeba vytlačit, no jo, tady taky. Jenže tady to taky úplně nejde.
Když do toho dám všechno, co mám, tak to přece musí vyjít. Tak nevím, Debrej. Tak já tady ty útoky ukončím, spíše budu šetřit. Abych mohl potom převelet tanky. A hlavně oni furt postupují ještě tady, to je další problém. Tady to je právě, že jsme to ubránili nějakým zázrakem. Toto je katastrofa. Ty jsou i Finové, ty vole. Toto neubráním asi. No tady potřeba tuny a tuny nových divizí. Tady v tuhle chvíli si nemůžu dovolit, protože nemám zbraně, nemám je čím je vybavit. Tady už jsem na tom razantně, ale opravdu špatně, tady jsme mohli zkusit dostat se zpátky, kde jsme začínali. Co mi furt chybí, sakra. Jo, aha, já nemám teď tohle sto. Na, jo, nám by se měli dovážet ty zbraně, že, vlastně. Asi jo, ale furt jako na tom nejsme tak špatně, jak byl Sovětský svaz ve skutečnosti, ale s takovou nám brzo padne Stalingrad. Já budu muset asi udělat věc, kterou fakt jako nechci dělat, ale jsem nucený udělat. A to převelet tady tyhle ty tankové divize, až dobijem tady tohle, to je podmínka. Tak já je převelím ke Stalingradu. Toto už stejně nebude trvat moc dlouho. Tady to už taky ukončíme. Sice na nějakých místech to brání jenom ty tanky, ale co mám jako dělat, hold. Já udělám tohle, aby jsme tady zpomalili. A teď tady uděláme ten obří útok. A musí mi to přece vyjít. No. Konečně. Tak a teď teda. Naše tanky se musí jou přesunout k obraně tady. Tady mě to taky sice děsí, ale tam jako teď úplně nic nevylepším, no jako. Tady mám v plánu se i když tady bych se nemusel stahovat, dobře. Ukončit stahování. Tady bych mohl spíš udělat tohle sto. Tady spíš mohl udělat protiútok. No, protiútok, v uvozovkách protiútok. A tady to vypadá nadějně. Oni to tady upouštíjou tady ty pozice. To bude jen tak, takový útok jako jen tak prostě, aby jsme tady mohli postoupit. Výborně. Teď když je na čase je trošku tady vrátit zpátky do reality ty Němce. Proč tady útočí? Netuším, nemám Shina. Tady budeme ale muset udělat dost důležitou věc. Dřív než si všimnou, že tady ustupujeme. Ideálně. Co to, no ani náhodou. Jako já tady nemám moc možností, tady ten výzkum není úplně jako moc velký. Tady už jako je tak nějak po možnostech spíše víceméně. A co jsme potřebovali? Jo, to by se nám hodilo. A prej už nestavíme tohle, no to je chyba zásadní. To bude důležité k obraně. Tady potřebuji takhle všude postavit jako obrany. Tady už je to teda jako tak nějak vyrovnaný, tady už to vzdali, protože tady jsou především už jenom Finové. Kdo tady zase útočí? Pane bože. To vypadá poměrně nebezpečně, ale já si myslím, že to zvládnem. Tak, ale teď přišel na řadu náš útok už. Musíme je tady zatlačit zpátky. Už je na čas, aby se situace obrátila. A to opravdu razantně obrátila. Tady je zpomalíme. Oni tady zase nějak čachrujou s jednotkama. To znamená, že bude další velký útok asi.
No dobře, no já to nějak přežiju, jejich další velký útok. Kou jsem přežil hodně jejich útoků, tak tady ten další bych měl přežít taky. Co? Aha! Aha! Aha, už víme, kam jim mizí divize. No jo, Američani konečně začali něco dělat, místo toho jejich flákání. To je dobře, to je velice dobře, že začali Američani něco dělat, protože teď můžu začít dělat něco, já to primárně tady začnu něco dělat, jako. Tady mám v plánu dělat taky velký věci, že se to Němci poserou. A náš cíl bude probít se zpátky k Baku, protože tady máme divizi. Takže tady to za chvilku začne. Klid před bouří. No, tady budeme pokračovat taky v útocích. Tady jsme mohli udělat pořádný útok nějakej. To jsou Rumuni, ti by toho neměli hodně vydržet, a i to jsou německy oslabený divize. Takže já si myslím, že je na čase je tady trošku začít zatlačovat. Tady tak, tady musíme překročit tu řeku, to bude trošku problematičtější. Ale já si myslím, že i to zvládneme. Jinak co? Jinak se stojí. I to je fajn. Kurník. A o to právě jde. A o to právě jde. O tu ropu. Máme stejný problém jak Němci. Jako já mám šanci si dovíst od Američanů ropu, takže to není až taková katastrofa, že jsme přišli o ty ropný pole. Ale dobré to taky není. Když teď jako bych zanedlouho bych mohl dosáhnout těch ropných polích. Opět zpátky. Tady tak, zahájíme útok dál. Teď hrajeme o čas. Potřebujeme zpátky naši ropu, aby se nám... Kde je ta naše ropa? Ještě je daleko ještě. Hlavně nás teda nesmíjou zastavit, to by byl průser. A tady budeme vyčkávat nadále. Jak to vypadá? Paráda. Kolik máme zbraní? Sice ne moc, ale zbraně už máme taky. A já jsem neupgradoval zbraně, že? Mhm. To nám sice zpomalí produkci, ale to až zase tolik nevadí. Tady budeme taky pokračovat. No a to by mohlo znamenat, že já bych si mohl udělat nové divize konečně, které by mohly útočit v Evropě. Co mi chybí? Mechanizet, aha. 4, to bude bohatě stačit do začátku. K tomu nějakou pěchotu. Tak tolik zbraní zase nemám, takže radši budeme šetřit ty zbraně. Protože tohle to určitě nebyl poslední útok německý. Takže ono bude lepší, když si nějaký ty zbraně ještě pošetřím. Tady by to chtělo taky zaútočit, jenže tady úplně jako nemám úplně tak moc s čím. Tady se furt snažijou, ale pro ně docela marně. Hongkong padl. To je pro nás špatně, že? To je pro nás velice špatně, s tím Japonskem to ještě bude na dlouho. A Italové to docela zvládají. A tady to zvládá nepřítel. To taky není úplně dobré. Taky tady mají obrovskou přesilu. Ale já si myslím, že ta šance, že už je tady porazíme, je poměrně velká. Kdybych se teď potřeboval dostat ale sem. Protože tady se jako vůbec nedá. Aha. No tak tady ty tanky prostě pošlu tady tudy. Paráda. Tady bychom taky mohli zahájit ten útok. Ale hlavně bychom ho mohli zahájit zde. Nebo tak jako obecně všude bychom ho mohli zahájit.
Lepší dělostřelectvo se nám bude hodit. Tady tečení vyčkávají, co se bude dít. To je logický. Nikomu se nikam moc nechce. A takhle. Aha, kam se mi to všechno dalo, ty továrny, tady to už nepotřebuju. Tady tak. Já když chci ty mechanizované divize v trošku větším počtu. Ty lehké tanky bych sice taky potřeboval, ale ty opravdu jako nemám, proto zútočíš. Řím padl? Neke. A sekla se mi hra. Na! Na! Tak to mají docela blbý Němci tohle sto. Kde mají Mussoliniho? To bylo docela rychlý. Tohle to jsem nečekal. No a já si myslím, že tady s tímhle bychom mohli ukončit tady tuhle tu epizodu. Stihli jsme toho poměrně dost, hlavně jsme stihli teda doplnit deficity až na ty tanky, tam jsme jenom ten deficit prohloubili. A to z toho důvodu, že prostě útočíme tankama jako a tady se nám to poměrně i daří. V příští epizodě bychom se měli soustředit na dělání nových divizí. Aby jsme mohli podniknout obří útok v Evropě, který by je měl rozdrtit. Uvidíme, jak to půjde. Takže tak, já jsem rád za sledování, budu rád, když je like, odběr, komentář, no a u dalšího videa. Čus.